Takže dobré ráno, vážené dámy, pánové. Dovolte mi, abych vás přivítala na dnešní tiskové konferenci České lékařské společnosti Jana Evangelisty Purkyně. Možná, že už mohu říct, že vlastně na druhé části určitého cyklu, protože, jak se na konci dozvíte, máme už další termíny a já vám je ráda řeknu, abyste mohli třeba dopředu s vaší účastí počítat. Dnes se téma nese v duchu ORL, otorinolaryngologie, byť se zdá, že ten úsek, který kolegové obhospodařují, je malý, tak ono ve finále je to úsek vlastně poměrně hodně velký a takovou ochutnávku z těch důležitých věcí, které považují kolegové za dobré sdělit veřejnosti, vám dneska nabídneme. Já nebudu dál mluvit, ale poprosím hned pana profesora Plzáka, aby se ujal slova. Já děkuji paní doktorce Šenderové za úvod a chtěl bych nejprve v několika slovech vám představit zaprvé naši odbornou společnost, což je tedy Česká společnost otorinolaryngologie a chirurgie hlavy a krku a zároveň tedy ten obor sám o sobě. My jako odborná společnost máme různé úkoly, je to podobné pro všechny ty společnosti, ale každá si s tím zachází poněkud jinak. To znamená, abyste si vlastně uvědomili, co taková odborná společnost má za úkol, tak je to zaprvé ta problematika vzdělávání, jak tedy pregraduálního, to znamená, jak se učí medici otorinolaryngologie, chirurgie hlavy a krku, tak pak potom před atestací lékaři, komunikujeme s ministerstvy, s pojišťovnami, to je ten druhý bod, legislativa, financování, podporujeme vlastně činnost a komunikaci v rámci vlastně naší společnosti, která má ještě různé jakoby podsekce, to vám za chviličku ukážu. Důležitá je ta komunikace se všemi členy, jak tam vidíte dole, tak je nás vlastně víc než 1100, to znamená, aby ty informace, které se rozhodují v rámci vedení společnosti, došly ke všem členům. Pořádáme kongresy, vydáváme časopis i finančně podporujeme členy různými cenami za nejlepší publikace, případně cestovní granty pro mladé otorinolaryngology, aby načerpali vědomosti v zahraničí. A samozřejmě i Česká ORL společnost je nějakým způsobem zavzata do té vlastně celkové evropské společnosti. V letošním roce bylo zvoleno nové vedení této společnosti. Já jsem tedy zvolen předsedou z těch, kteří tady vlastně jsou na té tiskové konferenci, tak měl tady být první místopředseda profesor Chrobok. Já už ho rovnou omluvím, že z vážných důvodů nemohl přijet. Je to pro nás jako nová informace z rána, ale nebude to té tiskové konferenci určitě výrazně vadit. Docent Bouček je také členem výboru a kolega Vodička je šéf rinologické sekce. Tím se dostáváme k těm sekcím, to je možná pro vás taková informace, abyste i věděli, co vlastně ten obor otorinolaryngologie a chirurgie hlavy a krku všechno poskytuje a pokrývá, protože patří mezi medicínsky malé obory, ale je velmi takový diverzifikovaný, velmi různorodý. Takže, jak vidíte, je tady problematika otologická, rinologická, laryngologická, to máme tady to ORL. Velká část problematiky onkologické, která se zabývá nádory hlavy a krku. Otoneurologická problematika je problematika, která se týká poruch vlastně části vnitřního ucha, které mají na starosti rovnováhu, takže rovnovážný systém. Foniatrie se zabývá komunikací člověka, to znamená, to je problematika řeči, hlasu, sluchu. Bazelební je místo vlastně nejsložitější anatomická část lidského těla na pomezí krku a hlavy, kde otorinolaryngologové taky působí. Endokrinochirurgie, to je zejména onemocnění štítné žlázy přištítných tělísek, poruchy dýchání ve spánku, chrápání, sleep apnoe syndrom. Slinné žlázy jsou taky součástí našeho oboru a velký podíl je vlastně problematika dětská. A ty další tři sekce, ty už nejsou vlastně podle nějakých orgánů, kterými my se zabýváme, ale je to problematika lůžkových pracovišť, která je trošku odlišná od těch ambulantních lékařů a ambulantních otorinolaryngologů je více než tedy těch lůžkových. A máme i zvláštní sekci pro mladé ORL lékaře.
co se týče naší odborné společnosti, tak my se maximálně snažíme využívat webové stránky, které jsou jak jakoby pro lékaře, tak z toho rozhodně mohou načerpat informace i laici. Takže pokud byste měli zájem, můžete se podívat na ty webové stránky. Jsme poměrně hrdí na to, že máme i mobilní aplikaci pro naši odbornou společnost, kde zase je to pro komunikaci s lékaři, jak už co se týče té odborné společnosti, tak i co se týče třeba pořádání kongresů. Vydáváme ORL zpravodaj elektronicky, který 4x ročně přinese důležitá aktuální sdělení pro členy a přehled pořádaných akcí. A máme taky takové specifikum, jako znáte YouTube kanál, tak my máme ORLTube kanál, tedy webové stránky, kde jsou nahrané například přednášky nebo různé živé přednosy a zase to slouží vlastně ke vzdělávání jak lékařů a máme tam i vlastně část pro pacienty. Nejenom těmi novými technologiemi my se snažíme vlastně komunikovat a vzdělávat, ale vydáváme i tedy časopis Otorinolaryngologie a foniatrie 4x ročně v té tištěné formě, má i elektronickou verzi a má to specifikum, že vydáváme ho sice v České republice, je to společný časopis i pro slovenské otorinolaryngology. Příručky pro praxi mohou být taky zajímavé i pro vás a pro to šíření těch informací, protože jsou volně vlastně k dispozici, je už jich skoro 50, vždycky zpracovávají nějaké téma, takže třeba jedno z témat je screening sluchu novorozenců, jak tedy vidíte, to bude i téma té tiskové konference a jsou dostupné jak tedy lékařům, kde shrnují takové ty základní body té problematiky, tak i pro pacienty. Tak a ještě bych chtěl zmínit z těch projektů, vidíte, že ta odborná společnost se snaží být aktivní, tak i projekt, který trošku zase propojíme i s tím dneškem, byl to projekt, který se týkal vyšetření vlastně čichu u nemocní COVID-19, to je zase už teda obecně známá informace, která jako výrazně zpropagovala to problematiku čichu i tu naši odbornou společnost, porucha čichu spojená teda s tím onemocněním, kde my jsme v těch letech 2020 vlastně vypsali veřejnou sbírku, aby jsme získali nějaké finance na nákup a distribuci testů na vyšetření čichu, které ty pacienti mohli potom používat i pro vlastně jakoby trénink a rehabilitaci toho čichu a hlavním koordinátem toho projektu právě byl vedoucí rinologické sekce doktor Vodička, který je tady k dispozici. Já jsem říkal, že my jsme zapojeni i v rámci Evropy, tak tady jenom takový nástin toho, jak si stojí česká otorinolaryngologie v rámci té Evropy. Já jsem byl zvolen v roce 2022 do funkci prezidenta té Evropské ORL společnosti, která se nazývá Konfederace. Bude to tedy v období od června roku 2024. A doktor Zábrocký, který je také členem výboru ORL společnosti České, je generálním sekretářem Evropské laryngologické společnosti, to znáte zase ta jako nejvyšší výkonná osoba v té společnosti. Takže toto by byl takový úvod o naší společnosti, možná o naší odbornosti a teď tedy, co se týče obsahu té tiskové konference, my jsme vybrali tři taková témata, která pokládáme za žhavá a která bychom byli rádi, kdyby se komunikovaly do laické veřejnosti co nejvíce a navazují ta první dvě témata na vlastně mezinárodní nebo týden sluchu, který my jsme pořádali takové aktivity mediální na přelomu únor a března a bylo to ohraničené Světovým dnem kochlárních implantací a Světovým dnem sluchu. To znamená, je tady téma screeningu sluchu novorozenců a dětí, s tím vás seznámím já jako zástupce tedy profesora Chroboka, jak profesor Chrobok je přednosta Hradecké ORL kliniky, je to osoba, která se nesmírně zasloužila o tuhletu problematiku a je v tom rozhodně nejvíce erudovaný. Na to plynule navážeme potom problematikou rehabilitace sluchu pomocí kochlární implantace. To by nám přednesl zde přítomný docent Bouček, který je vlastně vedoucím největšího centra kochlární implantace v České republice, což je Motolské centrum kochlární implantace pro dospělé. A to poslední téma bude trošku z jiného ranku, je to biologická léčba nosních polypů, protože to je vlastně první biologická léčba, která v našem oboru je k dispozici. Je spousta různých typů biologické léčby, takové té inovativní léčby. V jiných oborech pro nás je to něco nového. My také bychom byli velmi rádi, kdyby tu informaci měli pacienti a mohli teda z toho benefitovat. A to by nám tedy přednesl vedoucí sekce rinologické naší odborné společnosti a přednosta kliniky v Pardubicích doktor Vodička. Takže já bych nyní možná poprosil, že bychom se posunuli na tu druhou prezentaci, tu vlastně prezentaci profesora Chroboka. A já bych vás seznámil s problematikou screeningu sluchu novorozenců a dětí v 5 letech a co si myslíme, že je informace, která by byla fajn, kdyby byla co nejvíce ventilovaná.
Takže tady připomínka, že za tímhletím projektem stojí velmi hradecká oral klinika. A jaký to má vlastně smysl a proč screening sluchu? Já tady řeknu ještě jednu věc, kterou my jsme dávali i do té tiskové zprávy, která si myslím, že nesmírně důležitá, všechno ohledně sluchu uvozuje, že podle Světové zdravotnické organizace porucha sluchu je pro člověka jako tvora bytostně sociálního výrazně horší, to znamená, je pro něj větší zátěží než porucha zraku. To znamená, úplná hluchota je pro člověka násobně horší než úplná slepota, protože i slepý člověk je schopen bez problémů přirozeně komunikovat s ostatními lidmi, než to úplně hluchý pacient ne. To znamená, tady je ta důležitost té včasné rehabilitace sluchové vady. Ideálně, když tedy screening, to znamená zjištění, jestli ten sluch je v pořádku, proběhne do jednoho měsíce věku novorozence, stanovení toho, jak to s tím sluchem přesně je, jaká je ta porucha do 3 měsíců, může se potom rehabilitovat sluchadly, případně chirurgicky kochlární implantací, a ta by ideálně měla proběhnout do 12, případně 24 měsíců. A proč vlastně na to takhle by se mělo spěchat? Je to, co je tady uvedeno v těch bodech. Dítě při narození má vyvinutá sluchová centra v mozku, ale pakliže nebude dostávat impulzy, většinou tak se odhaduje do 3 až 4 let, tak ta sluchová centra v podstatě jakoby zaniknou a už není možno ten sluch zrehabilitovat. To znamená, dojde tam po určité době k uzavření sluchových center, pokud tam není ta stimulace zvenku. Nevyvine se řeč, pakliže není sluch, nevyvine se řeč. Není tam ta zpětná vazba a máme tedy nekomunikujícího člověka. A jestliže on nekomunikuje, tak potom samozřejmě i opožděný mentální vývoj. Protože člověk, který není schopen komunikovat s okolím, tak vlastně nemůže se posouvat v té znalosti dál. Takže pro nás je ideální, aby to, aby dítě, které se narodí, má poruchu sluchu, bylo dobře zrehabilitované sluchově, aby mohlo nastoupit do školy a v té škole vlastně odpovídalo tím svým mentálním vývojem tomu školákovi, který má dobře vyvinutý sluch. Co se týče, kolika dětí se to třeba týká, tak máme tady nějakou prevalenci a my víme, že s poruchou sluchu trvalou se narodí přibližně až 100 až 200 dětí za rok v České republice, ale víme, že velmi jsou ohroženy děti, které projdou jednotkou intenzivní resuscitační péče, to znamená ti nefyziologičtí novorozenci, kde ta incidence té poruchy sluchu je výrazně vyšší. A jsme rádi, že od toho roku 2012 už běží celoplošní screening sluchu novorozenců v České republice. Je na to i, jak jsem vás tady už upozornil, příručka pro praxi, kde nějaké další informace můžete získat, a postupně se vyvíjí i ta legislativa, takže je to jasně opřené o legislativu, abyste měli takovou představu, jak to vlastně funguje. Ten první screening toho novorozence by měl proběhnout v prvních 2 až 3 dnech vlastně věku novorozence přímo v té porodnici, když se narodí. Jsou 2 technologické metody, asi tady nemusíme zabíhat do podrobností, ty otoakustické emise a sluchové kmenové potenciály, kde uvidíte z toho obrázku to, co je levnější, rychlejší a je typické pro teda fyziologické novorozence, je to vyšetření otoakustickými emisemi, to znamená novorozenec, který vám usne nebo je zrovna v klidu, tak mu vlastně zavedete takovou sondičku do toho zvukovodu a ten přístroj automaticky vlastně změří, jak na tom ten novorozenec je. To je ta nejjednodušší varianta. Trošku složitější už vidíte, to je pak vhodné pro ty rizikové novorozence, že to je kromě té sondy v uchu ještě nějaké elektrody, které jsou nalepené na hlavičce toho novorozence. Trvá to trošičku déle a zase nám to dá nějakou informaci, slyší, neslyší. Jestliže je to v pořádku, tak dál se nemusí nic sledovat. Jestliže to není úplně v pořádku, to vyšetření se opakuje a pak eventuálně je to dítě rehabilitováno. Toto je obrázek, za který jsme velmi rádi, kde vidíte vlastně procenta proběhlých nebo vlastně uživě narozených dětí, kolik těch dětí má za sebou screening sluchu, a ve většině případů je to vlastně opravdu velmi pěkné číslo, přes 90%. Takže průměrně je to za rok 2002 94%. Prošlo tím screeningem. To je skvělá zpráva. A teď vlastně ta informace, která by byla velmi důležitá, že my si myslím, že u těch novorozenců nám to funguje poměrně pěkně, ale už vlastně ten screening i celosvětově je doporučován, i WHO má to doporučení, aby proběhlo u 5letého dítěte, to znamená předtím, než dítě nastoupí do školy, jestli náhodou tím naším screeningem novorozenců tam nepropadlo nějaké dítě, a nebo nevyvinulo sluchovou poruchu mezi tím screeningem novorozenců a než jde do školy. To je ta důležitá informace.
informace. My tedy máme připravené, to zase ke stažení i na webových stránkách, takové letáky, které se snažíme, aby měli lékaři ve svých ordinacích, to znamená, je tam ta otázka, jak je vaše dítě připraveno k zápisu do základní školy, a to vyšetření sluchu, tentokrát tónovou audiometrii, to už je trošku složitější, takže v takové vlastně uzavřené místnosti sedí ten dítě nebo ten pacient, má sluchátka na uších, do nich vlastně dostává tóny a mačká tlačítko, jak tedy to slyší, to znamená je už to složitější třeba spolupráce, a nám dá jasnou informaci o tom, jak to dítě slyší. Takže toto vyšetření by měl každý lékař v rámci preventivní prohlídky, dětský tedy lékař praktický, doporučit rodičům, a je samozřejmě na těch rodičích, to je to nejdůležitější, aby se o to zajímali a aby tu prohlídku absolvovali. Protože tady víme, že je to věc, která je zaváděná relativně nověji, a když se podíváme na výsledky tedy za rok 2023, tak ta čísla jsou úplně jiná. Praha třeba 40%, ale máme tady Karlovarský kraj 18%. Takže tady bychom byli rádi, aby ta čísla byla výrazně vyšší. Jasné, že to je složitější, než když se skrinuje novorozenec, který se přímo v porodnici narodil, ale je to také velmi důležité. Takže toto je vlastně poslední obrázek, takové shrnutí, to je to doporučení VHO z roku 2021, abychom měli screening sluchu novorozenců dobře zvládnutý, máme, screening sluchu tedy školních dětí, my máme systém, byli bychom rádi, aby to lépe fungovalo, a to je zejména ta důležitá informace, která se musí opakovat rodičů. A pak je další otázka, jak je to tedy se screeningem sluchu seniorů. A tady máme otázky a v tom určitě na mě potom naváže docent Bouček v dalším sdělení. Takže to je prosím za mě všechno. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Já navážu na pana profesora Plzáka s dělením o možnostech rehabilitace sluchu. Mé jméno je Jan Bouček a pracuji na klinice orolo a chirurgie hlavy a krku první lékařské fakulty fakultní nemocnice v Motole, kterou vede profesor Plzák, a jsem vedoucí centra kochlárních implantací. Kochlární implantace je v současné době nejdokonalejší smyslová náhrada, kterou máme k dispozici, a výsledky jejího používání, se kterými máme zkušenosti globálně od 50. let minulého století a z hlediska České republiky od roku 1987, jsou úžasné z hlediska efektu, který nabízí uživatelům, ať už v dětském věku nebo v dospělém věku. Mé sdělení o něco malinko více bude směřováno na dospělou populaci, nicméně i o dětských pacientech se zmíním z důvodů, které už byly z části předeslány panem profesorem. Sluch je pro nás mimořádně důležitý smysl a bohužel je často podceňován. Sluch má dopady do mnoha lidských aspektů, do mnoha aspektů lidské činnosti, a v některých situacích si to uvědomuje, v některých situacích si to neuvědomujeme. A tak, jak bylo zmíněno, je zásadní pro rozvoj myšlení, rozvoj osobnosti, ale zejména v tom dospělém věku má vztah k sociální izolaci a vztah k možnému rozvoji depresivních stavů. A to, co je zásadní a je v poslední době komunikováno, je vztah mezi sluchem a rozvojem kognitivního deficitu a demencí. VHO si tyto závislosti uvědomuje a řada z doporučení, která VHO v této oblasti má, už byla zmíněna. VHO se dívá i do budoucna a analyzuje, respektive nějakým způsobem odhaduje, jak se bude množství pacientů, respektive osob s poruchou sluchu a z toho se odvíjejícího počtu našich pacientů vyvíjet do dalších desetiletí. A pokud se podíváte na tento graf, tak ty čísla jsou poměrně alarmující, kdy zhruba během 25 let se množství pacientů, kteří k nám budou směřováni s závažnou handicapující poruchou sluchu, téměř zdvojnásobí. Tak, jak bylo zmíněno, porucha sluchu začíná nenápadně a je spojena s komunikačními problémy, ale od toho se rozvíjí taková spirála, dokonce bych řekl začarovaná spirála, která vede k tomu, že začne ovlivňovat porucha sluchu náš život. Člověk s poruchou sluchu se začne vyhýbat společnosti, začne se vyhýbat situacím, které pro něj jsou nepříjemné a zatěžující, jako je kontakt s druhými lidmi, kontakt s prostředí, které má vysokou hlukovou zátěž, a
tím se stává osamělý. Čím více osamělý, tak tím více může propadat do deprese, je více nemocný, častěji se u něj stávají různé úrazy, zejména díky ztrátě prostorové orientace a dochází ke snižování takzvaného kognitivního loadu, to znamená informací, kterými je náš mozek zásobován a projevuje se to až rozvojem demence. Jsou to data, která jsou založena na poměrně podrobných studiích a prezentovaných v jednom z nejprestižnějších časopisů, který medicína má v roce 2020, byly analyzovány jednotlivé aspekty ovlivňující demenci a její rozvoj a porucha sluchu byla definována jako parametr nejvýznamnější, ale zároveň i nejsnáze a nejlépe ovlivňující nebo ovlivnitelný. Co můžeme našim pacientům nabídnout? Základním mechanismem rehabilitace sluchu je sluchadlo. Nicméně u části pacientů, a tak, jak bude na dalších slajdech patrné, poměrně významného části pacientů, sluchadlo nefunguje adekvátně a musíme hledat jiné možnosti rehabilitace. A tou další možností, kterou našim pacientům nabízíme, je kochleární implantát. Kochleární implantát je zařízení, které má dvě části. Část vnitřní, která se během operace vpraví do těla pacienta, a část zevní. Ta část vnitřní má opět několik částí a ta jedna musí skončit v oblasti vnitřního ucha, kde zakončení elektrodové a zakončení takzvané elektrody stimulují v jednotlivých místech elektrickými impulzy zakončení sluchového nervu a struktura té stimulace vyvolává u pacienta vjem. Kochleární implantát, respektive jeho elektrodové zakončení, má různé tvary, různé délky, taktéž ta zevní část může mít různé barvy, ale ten princip je těch zhruba 70 let už stejný. Je to část, která se nazývá magnet, cívka, která pomocí elektromagnetické indukce si vyměňuje mezi vnitřní a vnější částí informace, elektronika, která vysílá ty impulzy a dopravuje na elektrodová zakončení. Ta zevní část má mikrofony, elektroniku, magnet zevní a cívku zevní. Ta elektronika zpracuje sluchové informace, které k pacientovi přicházejí, odfiltruje podle algoritmů, které jsou přesně nadefinovány a poté tyto informace předává té vnitřní části. Kochleární implantát je řešení pro pacienty, pro které sluchadlo není adekvátní nebo dostačující forma rehabilitace. Podstatou pro možnost použití kochleárního implantátu je zachovaný sluchový nerv. Můžeme použít implantát na jedné straně nebo na obou dvou stranách. U dětí je na prvním místě uvažováno vždy o implantaci na obou dvou stranách, optimálně ve věku do jednoho roku věku. U dospělých pacientů můžeme uvažovat o jednostranné nebo oboustranné implantaci podle toho, jaké parametry u pacienta diagnostikujeme a jak se s pacientem dále rozhodneme. Péče o pacienta s kochleárním implantátem je multioborová spolupráce a týmová práce. Vidíte zde vyjmenované jednotlivé specializace, které se péčí o pacienta s kochleárním implantátem zabývají. Jsou to foniatři, logopedi, chirurgové a zejména kliničtí inženýři, kteří vlastně nastavují fungování kochleárního implantátu po celý zbytek života pacienta. Moderní technologie ve vztahu ke kochleárnímu implantátu. Tak jak jsem říkal, kochleární implantát je v současnosti nejdokonalejší smyslovou náhradou. Technologie byla vlastně uvedena před 50, respektive 70 lety, nicméně stále se vyvíjí. V současné době máme řadu novinek, které využíváme v rámci ať už diagnostické, nebo chirurgické, anebo nastavovací péče pro pacienty s kochleární implantací. Můžeme velmi precizně naplánovat kochleární implantaci z hlediska anatomie vnitřního ucha. Můžeme v průběhu jeho operace přesně monitorovat, kde se elektrodový svazek nachází a jakým způsobem dochází do kontaktu se strukturami vnitřního ucha. Můžeme použít robot, který nám pomáhá s velmi precizní, jemnou a šetrnou implantací elektrodového svazku. A můžeme po implantaci měřit, jakým způsobem implantát interaguje s nervovými strukturami pacienta.
Následující graf ukazuje, jak se vyvíjí kochlární implantace v České republice v posledních několika letech. Vidíte, že naštěstí dochází k pomalému vývoji ve smyslu plus, dochází k narůstu počtu implantovaných pacientů a to, co pro nás je důležité, je, že dochází k pomalinku a mezi rokem 2022 a 2023 došlo k přesmyku, kdy už máme více dospělých pacientů než pacientů dětských. Ne, že bychom nějakým způsobem viděli tu problematiku pediatrickou jako nedůležitou, ale to, co je zásadní, je, že v porovnání se západním světem, vyspělým z hlediska implantačního, těch dospělých pacientů máme zatím zhruba 4x méně. Kochlární implantát je technologie dostupná ve 4 městech České republiky na celkem 6 implantačních centrech, tak jak je tady zobrazeno, Praha, Brno, Ostrava a Hradec Králové. Péče a její důležitost se nám jeví jako zásadní i ve vztahu k tomu, jakým způsobem je známo, kolik informací o poruchách sluchu je mezi pacienty, respektive širokou populací dostupno. Na tom prvním obrázku vidíte, že jenom menšina pacientů obdrží informace, primární informace od lékařů, respektive zdravotnických profesionálů a ve srovnání s jinými zdravotními obtížemi o informaci o tom, jak dobře, respektive špatně slyší, má jenom méně než 10% pacientů, což je zásadní ve smyslu úvahy o tom, jakým způsobem pak můžeme pacientovi nabídnout smysluplnou rehabilitaci. Snažíme se na tom pracovat, každý rok opakujeme kampaň, která se původně nazývala Babi, dědo, slyšíme se, dneska halo, slyšíme se, zaměřena je na širokou populaci posluchačů tak, abychom zvýšili povědomí o možnosti rehabilitace sluchových vad z důvodu, které jsem vám zdůraznil. Tímto děkuji za pozornost a těším se na vaše otázky. Pěkné dopoledne, vážené dámy a pánové. Dovolte mi, abych ve své podstatě trošku propojil sluch, protože se budeme bavit i o čichu, ale i ten nos má blízko k středu uší, jak ostatně za chvíli uslyšíme. To hlavní téma je chronická rinosinusitida s nosními polypy. Abychom to téma nebo ten název trochu zjednodušili, budeme mluvit o chronické rýmě s nosními polypy. Ten polyp v nose, což může vypadat například tady na tomto obrázku, může znamenat nejen tu chronickou rýmu, ale může to být například antrochonální polyp, ale musíme myslet taky na nějaké nádorové onemocnění mezi nezhoubnými i na ta zhoubná. Nicméně může se jednat i o vrozené onemocnění, což je zase zobrazeno tady na tom obrázku dole, kdy to je chlapec, který přišel s tím, že má něco v nose a nakonec se jednalo o meningokélu, což je výhřez těch mozkových blan do dutiny nosní. Typický pacient s tou chronickou rinosinusitidou s polypy má oboustranně ty nosní polypy, a má k tomu symptomy, které si za chvíli sdělíme. Tady je takový významně už pokročilý nález těch nosních polypů obou straně. A my tedy se ptáme především na tady ty 4 symptomy, z nich ta neprůchodnost nosní a porucha čichu u těch pacientů s chronickou rýmou z polypy bývají dominantní. Může být i bolest ve tváři, může být zahlenění výtok z nosu. V ORL se držíme tady toho dokumentu Evropské rinologické společnosti, který má už i v současnosti takovou novou verzi pro právě určitou část biologické léčby, o které ještě bude řeč. Co je klíčové a co my v ORL umíme a věřím, že jsme v tom jaksi nezastupitelní, je endoskopie dutiny nosní. Zase provádí takovouhle optikou, buď rigidní, což je tenhle případ, ale může to být i optika flexibilní, kterou využíváme třeba u dětí. A pomocí té optiky právě dokážeme odhalit, kde ty polypy nosní jsou, to znamená, jestli jsou jenom ve stropě, nebo jestli právě, jak jste viděli na předchozím obrázku, jsou významně pokročilé. V léčbě potom v plánování nepoužíváme žádné další většinou zobrazovací vyšetření pouze v situaci, pokud chceme plánovat chirurgii nebo pokud jsme zjistili, že nějaká komplikace.
Tady tenhle snímek je sice složitý, ale má nás upozornit jenom na jednu věc a poněvadž tady byla zmiňována i ta dětská problematika, tak především u těch dětských pacientů je potřeba myslet na takzvanou sekundární chronickou rinosinusitidu s polypy, kde může být primární ciliární dyskineze, to znamená změna hybnosti nebo porucha hybnosti řasinek, také může stát za tím, že se vytváří nosní polypy. Je tohle důležité téma i u dospělých, protože i část dospělých není správně dodiagnostikováno a určitě i mezi dospělými se nacházejí pacienti, kteří mají tu primární ciliární dyskinezi. Tady ty další zkratky jsou třeba cystická fibróza, granulomatózní onemocnění, na ty všechny onemocnění, které patří pod tu sekundární, to znamená druhotně vzniklou příčinu k polypům, musíme myslet. Co se týká léčby, což je to klíčové téma, o kterém bychom chtěli hovořit, je to tak, že ty polypy často nebo mohou být jako vedlejším nálezem právě při provádění té endoskopie, to znamená i žádná léčba u těch pacientů, kteří nemají žádné symptomy, ty polypy jsou oboustranné, tak určitě je možná, nicméně pacient o tom musí být poučen. Myslím si, naprosté většiny pacientů stačí výplachy dutiny nosní solnými roztoky a aplikace intranazálních steroidů. To znamená, to jsou léky, které jsou ve spreji a při aplikaci se dostávají velmi dobře do té sliznice. Jejich průnik systémový, to znamená do krve, je naprosto minimální. To znamená, nepůsobí naštěstí tady ty nežádoucí účinky systémové. Nicméně bohužel ne u všech pacientů je ten efekt dostatečný a v tom případě se rozhodujeme pro podání systémových kortikoidů a tam ten efekt bývá velice dobrý, ale samozřejmě pacienty nezatěžujeme trvalým podáváním kortikosteroidům s rizikem, které s tím souvisí, to znamená osteoporóza, žaludeční vředy a další, ale podáváme jenom krátkodobě s tím, že pacientům se většinou zlepší čich, zprůchodní se jim nos, no a čekáme, jestli ten efekt vydrží nebo ne. Pokud nevydrží, tak doposud jako hlavní dominantní léčbou tady těch těžších pacientů byla chirurgická léčba. Ta zkratka FES znamená funkční endoskopická chirurgie vedlejších nosních dutin, to znamená SS je sinus surgery. Nicméně i tahle léčba nevede vždy k tomu, aby ten pacient již symptomy následně neměl a těch pacientů není až zase tak málo a samozřejmě s chirurgickou léčbou pacient podstupuje i rizika chirurgie, která jsou spojená nejen s celkovou anestezií, ale i s místními komplikacemi. Tady jenom ukázka ze sálu, to znamená operatér, pacient, endoskop, používáme i navigaci, to znamená ta operativa je sofistikovaná, ale jak již bylo zmíněno, neléčí samozřejmě tu příčinu. Tohle je vypučený slide z Ústavu informatiky a statistiky od pana profesora Duška. Tady je jenom takový orientační přehled, kolik těch operací podle určitou diagnózou a určitý typ výkonu se v naší republice provádí. Vidíte, že během těch covidových let došlo samozřejmě k poklesu, protože se v naprosté většině případů jedná o chronické onemocnění, kdy ti pacienti rozhodně mohou s chirurgickou léčbou vyčkat, opakovaně mohou jít na tu kortikosteroidní terapii. Co se týká té biologické léčby, tak ta se začala rozvíjet od roku 2021, kdy byl první pacient indikován tady k téhle léčbě. A samozřejmě už předtím probíhaly v naší republice studie, kterých jsme se mohli účastnit, to znamená, už jsme věděli, že ten efekt té léčby je neuvěřitelný. Pokud to srovnáme s tou chirurgickou léčbou, což je dneska takový trošku trend, byť si myslím, že každá ta léčba má svou roli, tak ta chirurgická léčba začala především v těch 90. letech, naprosté dominance, si myslím, že to bylo na přelomu tisíciletí získala. Výhoda je, že je to jednorázový zákrok a že ten efekt na průchodnost nosní je vynikající. V Pardubicích se zabýváme především čichem, nicméně takže u té chirurgie je to tak, že ten efekt na čich může se dostavit, ale nemusí. Je na to spousta studií a ten efekt je popisován často jako sporný a rozhodně tady hrozí to riziko návratu onemocnění.
pokud se budeme bavit o té biologické léčbě, tady ten příznivý efekt je nejen na průchodnost nosní, ale i na čich. Ta biologická léčba, která cílí na ty polypy, se dosud jeví jako velmi bezpečná. A co je asi jedním z ohromných výhod, je efekt na přidružená onemocnění. Byť jsme v oboru, který se zabývá, jak již tady bylo zmíněno, hlavou a krkem, tak ta přidružená onemocnění už postihují i jiné oblasti, například plíce, ale může to být třeba i jícen. Co je nevýhodou, je, že nutné je jí podávat trvale tu léčbu, cena a chybí doposud zatím dlouhodobé studie. Tady jsou výsledky z Pardubic, kdy ta zelená část toho sloupečku nám dokládá, kolik pacientů by šlo na chirurgii, nicméně dostalo biologickou léčbu, to znamená, v zásadě ten počet pacientů zůstává stejný, ale rozhodně nám budou přibývat pacienti na té biologické léčbě, kteří z ní, řekl bych, profitují velmi dobře. Jedna z těch komorbidit, a to znamená z těch onemocnění přidružených, které k tomu patří, k té chronické rinosinusitidě z polypy, je chronický středoušní zánět, on se nazývá eozinofilní, protože jsou tam přítomné eozinofily. Je to samozřejmě asi u 10% těch pacientů s chronickou rinosinusitidou z polypy, ale oni mají nedoslýchavost, mohou mít trvalé výtok z ucha, chirurgickou léčbou jim vůbec nedokážeme pomoct a pro tyhle pacienty ta biologická léčba znamenala určitým způsobem také zázrak, protože zastavila i ten progres toho onemocnění, může zlepšit sluch. Mezi další typické ty komorbidity, to znamená přidružené onemocnění, patří především astma a ty ostatní si myslím jsou relativně výjimečné a nemusíme je podrobněji zmiňovat. Orolo společnost společně s pojišťovnami zřídila teda centra biologické léčby, byl zřízen registr, který tady jenom dokládá, že v současnosti je tam přes 210 pacientů vložených a tady tenhle graf jenom zase dokládá, to je graf, který vychází z registru, tady je vidět, že u těch pacientů, kteří vlastně mají anosmi, ten test zase parfémovaných fixů k tomu využíváme, to znamená 4,4% lidí pouze nemělo anosmí, to znamená úplnou ztrátu čichu a vidíte, že téměř u dvou třetin, u toho jednoho biologika, u toho druhého asi třetina, dozná zlepšení čichu. Bohužel i tady je to tak, že ne všichni pacienti nakonec ten čich mají významně zlepšený, nicméně rozhodně i tohle je ohromný progres a pro ty pacienty samozřejmě příznivý věm z užívání té léčby. Závěrem teda, byť jsme obor chirurgický a samozřejmě tu chirurgii indikujeme, pokud víme, že pacientům dokážeme pomoct, tak v současnosti máme možnost léčby nosních polypů tou biologickou léčbou, především když je chirurgická léčba neúspěšná. A my tou biologickou léčbou umíme ovlivnit i ta přidružená onemocnění, což je neuvěřitelný efekt pro toho pacienta. Jsou zřízena centra biologické léčby tak, aby byla indikovaná správně, aby jak si probíhalo dobře to i pro financování. No a máme i očekávání od registru, kde se dá sledovat efekt komplikace léčby a dlouhodobý účinek. A asi poslední poznámkou, tak jako tady bylo zmiňované například do těch kochleární implantace, tam v určitých oblastech určitě za tím západním světem nejenže zaostávali jsme, ale snažíme se to dohonit a myslím si, že se to daří, tak tady u té biologické léčby si dovolím říct, že v České republice určitě v současnosti držíme ten trend, který je i v těch vyspělých zemích, za což jsme velmi rádi. Děkuji za pozornost. Tak já děkuji a uzavírám teoretickou část naší konference a prosím, jestli máte nějaké dotazy, můžete je pokládat. Tak tam už vidím zdviženou ruku. Pane Králová, Četek, jestli chci zeptat na ty poruchy sluchu, jestli se ta četnost nějak vyvíjí. Asi chápu, že třeba něco bude se stárnutím populace, ale spíš mě zajímají ty vrozené nebo získané u těch mladších lidí, jestli je to častější v současné době než třeba před 20 lety. Tu otázku si musíme rozdělit. Pokud bychom mluvili o vrozených poruchách sluchu, tak to procento zůstává v podstatě plus minus stejné poslední desetiletí. A v
pokud to převedeme do množství uchlárních implantátů, tak je to množství nebo procento srovnatelný se západním světem. V tomto se nijak nevyvíjíme a nezaostáváme. Pokud se podíváme na procento poruch sluchu v seniorní populaci, tak to zůstává plus minus také stejné, ale tím, že se rozšiřuje to množství pacientů v tomto věku, tak se očekává, tak jak bylo ukázáno v těch křivkách, že se bude zvyšovat i počet lidí, kteří se k nám dostaví s potíží, kterou budeme muset řešit. A pokud jsem pochopil správně mezi řádky, tam, kam směřuje vaše otázka, jestli se zvyšuje množství mladých lidí, kteří jsou vystaveni různým formám, řekněme, trvalého hluku v podobě třeba používání sluchátek a tak dále, tak na to úplně přesná data nemáme. Očekává se, že to množství se může zvyšovat, ale trvá to nějakou dobu. To znamená, že mezi juniory, které teďka vidíme se sluchátkami v uších, kteří vystavují svůj sluchový aparát velmi vysoké hlukové zátěži, tak se dá očekávat, že bude určitě signifikantně větší procento těch, kteří budou mít v pozdějším věku nějakou sluchovou ztrátu. Ale neznamená to, že existuje rovnítko mezi tím používat sluchátka a vystavovat svůj sluchový aparát přiměřené hladině zvuku s tím, že vystavujeme svůj sluchový aparát nadměrné hladině hluku. To jsou dvě věci, které nelze směšovat dohromady. To znamená, pokud si vezmeme sluchátka v prostředí, kde chceme být rušeni a pustíme si to, co chceme poslouchat na přiměřené úrovni hlasitosti, tak tím svůj sluchový aparát nijak nepoškozujeme. Pokud si pustíme sluchátka tak, že sedíte vedle toho juniora v metru nebo ve vlaku a slyšíte celkem přesně, co on poslouchá, tak to jistě je trvalá nadměrná hluková zátěž, která se v jeho případě negativně po dlouhém čase projeví. Tak někdo další? Bylo to všechno velmi podrobné. Dobře. Tak, já ještě než ukončíme, nicméně pánové vám tady ještě budou k dispozici, pokud budete chtít nějaké osobní doplnění, tak já si ještě dovolím jednak připomenout, že máte před sálí k dispozici tiskovou zprávu. Jednak asi vás dovolím upozornit na newsletter České lékařské společnosti s názvem Média, který budeme vydávat jednou za 3 měsíce, vždycky takové shrnutí toho, co jsme tady proběhli, nebo co je aktuální v té dané části. A pro ty, kteří tady jsou, tak ještě můžu udělat takového jakoby fora dopředu, protože my už máme v podstatě do konce roku data dalších těch zdravotnických témat, takže si můžete již klidně označit a přijít opět mezi nás. Takže to bude 22. května s tématem pracovní lékařství, 18. června reumatologie. O prázdninách tedy máme přestávku a pak 25.9. to bude angiologie, tam už máme i téma národní screening aneurizmat abdominální aorty, tedy břišní aorty. 24.10. metabolická onemocnění skeletu v souvislosti se Světovým dnem osteoporózy. 20.11. reforma intenzivní péče a 11.12. paliativní péče, takže už si můžete zaznamenat a už můžete počítat, pozvánky samozřejmě dostanete. No a to je od nás tedy tím pádem, ano, tak ještě prosím. Já jsem mám ukulaný. Já se chtěl zapadnit na ten newsletter i na jeho dostupnost. Bude jenom takhle papírově na tiskovky, nebo se můžeme přihlásit k odběru? Je to možné přihlásit k odběru, ale já teď musím zapátrat, nenašla jsem tady přesně tu adresu, takže je to možné se přihlásit, pardon, k elektronickému odběru. Děkuji. Tak, jestli skutečně nemáte takhle veřejnou otázku, tak já vám děkuji, že jste přišli, pánům děkuji, že se ujali toho teoretického obsahu a jsou vám ještě jistě k dispozici na nějaké vaše dotazy nebo záznamy. A budu se těšit zase na nějaké další příští tiskové konferenci. Čelo se je. Nashledanou.